Takže čo jsme jmenuje Hacker Man, jmenuje já, vítám u tohle dalšího videa. V tady tom videu si řekneme, jestli je hra Star Wars Battlefront hrou dobrou, anebo hrou špatnou. No ve finále se nebudu bavit o hře jakožto samotný, spíš o hře jako celku. Tudíž EA marketing, EA samotný, Star Wars Battlefront historie a tak dále a tak dále. Prostě tady ty věci na sluchání komunitě, tady to všechno si rozebereme v tomto videu. Začnu tím, proč tu vlastně sakra všichni jsme. Star Wars Battlefront. Star Wars Battlefront, nebudu to hodnotit, jak je ta hra udělaná, prostě ne, o to tu jsou jiný, třeba replay, perfektní recenze, ok, tam se ještě jděte podívat. Každopádně, Star Wars Battlefront mě jakožto normálního hráče, který upřímně předchozí Battlefronty nehrál, takže nevím, o kolik moc obsahu tam chybí, nebo je navíc, nebo blablabla, prostě takové věci. Mě Star Wars Battlefront baví, je to dobrá hra, zábavná, pro mě určitě. Co mě na Star Wars Battlefront hrozně mrzí, že celkově je tam asi jenom 4 mapy. Ok, 8. listopadu, což bude v úterý, a to taky sakra čekejte video, bude DLCčko, zdarma DLCčko, mapa Battle of Jakku, což je vlastně mapa ze Star Wars Force Awakens, nebo Star Wars Síla se probouzí, což je ten nový film, který bude 17. listopadu. No a tady ta mapa je vlastně ta pouštní mapa, kterou jste viděli tam v každém traileru. Takže Battle of Jakku, ok, na to určitě bude video. Ale stejně, v té hře je strašně málo obsahu, ať už hrdinu, za který můžete hrát, nebo jakákoliv letecká technika, za kterou můžete hrát. Máte tam jenom 2 stíhačky z každé strany, což je sakra málo, protože těch stíhaček bylo neuvěřitelně hodně za dob celých Star Wars. A dále, co je největší problém, je hrozně málo map. V základní hře je jenom 4 nebo 5 map, pokud se nemýlím. No 4 mapy. Což je opravdu hrozně málo. Je tam Hoth a pak je tam Endor a pak je tam ta pouštní a pak je tam ještě taková lavová. Já opravdu si nepamatuju název těch planet. To je jedno ve finále i. Teď teda přibude 8. zdarma nová mapa Battle of Jakku, další písečná mapa. OK, ta mapa vypadá celkem pěkně, vizuálně perfektní. Vizuálně se té hře nedá vůbec nic vytknout. Ta hra vypadá naprosto dokonale, naprosto úžasně a opravdu krásně. Opravdu je to krásná hra. Jen co mě mrzí, že tam je hrozně málo obsahu. A tím se dostáváme k dalšímu bodu, což je EA marketing. Pane bože, největší blbost, co mohli u Star Wars udělat a čím nasrali většinu hráčů, který si tu hru předobjednali, koupili a tak dále, je to, že oni dají do základní hry 4 mapy. OK, ne jedno DLCčko, jakože tak nasloucháme komunitě, tady máte zdarma DLCčko a shut up. Ne. Takhle by to opravdu vypadat nemělo. Kdyby ty mapy měly stejný počet jako u Call of Duty, tudíž 12 základních map nebo 13, to je jedno, tak sakra, toho obsahu je tam tak strašně moc. Aspoň kdyby tam bylo 12 map a 12 hratelných hrdinů, pecka. Nestěžuju si, vůbec nemám potřebu dělat tady to video. Ale to, že EA vydá čtvrtku hry, nebo možná ani ne čtvrtku, nějakou pětinu, šestinu hry a zbytek vám dodá pomocí Season Passu, to je opravdu neskutečná drzost vůči herní komunitě a komunitě Star Wars. Nechápu, jak je to mohlo napadnout a nechápu, kde berou tu drzost tohleto vůbec udělat. Doufám, že herní komunita bude řvát tak nahlas, že si vynutíme aspoň těch 8 map v základu zdarma. Doufám, že se tohle dočkáme, protože jestli ne, tak kupovat v podstatě celkovou hru za 3000 je blbost, je prostě zbytečný a buď to ta cena té hry půjde rapidně dolů i se Season Passem, anebo ten obsah začne přidávat zdarma. Jedno z toho. Jiný východisko pro úspěšnost té hry do budoucna nevidím. OK, trošku změna plánu. Místo historie Star Wars Battlefront, o který upřímně nevím nic moc, jenom že prostě byly bitvy, kde jste hráli proti droidům, hráli jste za droidy a tak dále, prostě byla tam tak nějak celková historie všech bitev ve Star Wars, tak o historii Battlefrontu nevím v podstatě vůbec nic. Ono je to asi jenom jediný, co tak týká, že o té historie, jinak tam toho moc jako extra není. A už vůbec ne, o čem by se tak nějak dalo dlouze mluvit. Každopádně, radši řeknu to, co já bych rád viděl teda ve Star Wars Battlefront. Tak nějak všechny bitvy v celý historii prostě Star Wars. Takže bitvu za droidy a proti droidům, to procentně definitivně ano, yes, to tam chci. No, v podstatě na prvním místě jsou klonové války, které tam prostě musí být, protože jestli tam nebudou klonové války, ne, nekupuju Season Pass, ani mě nehne, což já stejně nejsem jistý, jestli ho budu kupovat nebo ne, ale to je jedno. A další věc, kterou bych tam rád viděl, tak kterou bych si možná to DLCčko koupil nebo ten Season Pass, co já vím, by byly vesmírné bitvy, protože já bych mohl bojovat v té bitvě, která byla ve Star Wars epizoda 3,
pomsta si tu hned na začátku, tak sakra, jo, to je prostě pecka. Když se řekne Star Wars vesmírná bitva, já si vybavím přesně tady tu scénu. Ok, lidi, to je tak nějak všechno pro tady to video. Co byste rádi viděli v budoucnu ve Star Wars Battlefront, napište do komentářů a to tak nějak všechno. Takže se mějte hezky, už teď si zbytek ne a zatím čus.